krásný den, milí diváci. Po další době vítám ve studiu Jaroslavu Šafratovou. Ahoj, Jary. Ahoj. Když se řekne Jarka Šafratová, tak každý si představí její krásnou obrovskou pyramidu v Jižních Čechách. Takhle já ti dneska můžu představit, protože my se budeme mimo jiné bavit o tvé duchovní práci a nejen v pyramidě, kde vlastně provádíš léčení a, a konzultace. že někomu ouvej, tak tak ono to v té pyramidě jde líp, viď? všechno tam jde líp. Já si myslím, že z duchovního hlediska si všichni můžou myslet cokoliv a tak proudí vlastně ta jejich energie do tohohle současného života. Nejdůležitější je, aby se lidi napojovali na ten pravý zdroj stvoření a nenapojovali se na nějaké vlastně i černé portály. Jo, proto vlastně ta pyramida slouží e, vlastně jako prostor pro to, aby se ten člověk sám sebe vyléčil. Protože tam dostane tu možnost, kde vidí, e, jak to funguje, ta láska, ta bezčasovost a e, ta krásná vysoká energie, která e, člověku připomíná ten ráj. A on, oni zapomenou vlastně na ten současný negativní stav a v podstatě naladěj se a můžou si to nějakým způsobem udržovat. Jerry, kdyby mi kdokoliv říkal, že má zkušenosti s pyramidama, tak když je, já se podívám na tebe, tak to je první, co mě napadne. Prostě z tebe ten Egypt je vidět téměř z každý buňky tvého těla. Když jsi tu pyramidu začala stavět, začala si vzpomínat na zkušenosti a znalosti, protože postavit pyramidu, a to je hezká věc, co dokáže možná každý šikovný fyzik nebo prostě stavař, ale umět pracovat pracovacíma a správně ji napojit, a správně používat ten tok energií, to už je úplně jiná věda, jiná alchymie. začala si, když si určitě do toho šla, tak si věděla, že si, že si vzpomeneš, nebo už si si vzpomněla, a navázala si na tu tradici, která vlastně vznikla, nebo která se používala, ona vznikla pradávno, ale která uh -huh. se používala v Egyptě. Um, chtěla jsem se zeptat, jestli ta tvoje pyramida je vlastně kopie uh, i energeticky toho, co se používalo dřív, uh, uh, toho, co používali veliknězové a nebo anebo jsou tam ještě nové věci, které se tam přidala, protože jsme v 21. století. Uh -huh. Tak já jsem sice strojař, ale s tou pyramidou opravdu nechtěl mít nikdo nic společného, žádní architekti, stavebníci, nikomu to nešlo. Ta pyramida se formovala nejdřív v tom intermediálním světě a proto prostě se to postavilo jakoby samo. Mm -hmm. Samozřejmě stavitel přišel, jeden udělal fasádu, druhý udělal konstrukci, třetí udělal základy. Ale ona byla sformulována už duchovně. Hmm, a to, co vzniká v tom myšlenkovém světě, v tom světě ducha, to už potom plně zakotví v tom materiálním světě. Proto prostě jsem věděla, že to jde, i když všichni říkají, že to nejde. <laughs> Takže takhle to funguje úplně ze všem. Člověk si myslí, že nejdřív vzniká nějaký materiál a potom od toho se to odvíjí, je to přesně naopak. A proto mi to nebo nám to šlo postavit. Jo? Když přijdou lidi a ptají se na nějaké technické vlastně parametry, tak já, já, ani nevím. To, to prostě sama geometrie Pána Boha je daná tou harmonií a tím tokem energií, takže potom si to doměří, že to vyjde přesně třeba 55 stupňů, ani si nepamatuju ty stupně. Takže to prostě zadání je ze zhora a já už to jenom tak jakoby kopíruju. A vidím energeticky, když uhel je špatně, když nějaká barva je špatně a musí to všechno vyzařovat tak, aby to bylo v souladu s tou krásou, harmonií a energiema. Který vidím vždycky, protože uh -huh. jsem jasnovidná, takže přesně nemusím nic měřit a rovnou vím, kde to je, uh -huh. co to je a tak dále. Dříve, když se stavily pyramidy, tak bylo předpokladem, že budou napojený na Orion, na Sirius uh -huh. a další jiný, na Vegu, taky další uh -huh. jiné planety, nebo prostě civilizace. Uh -huh. Jak to máš ty? Přidala jsi tam k tomu ještě něco nového, k tomu napojení na Orion na Sirius a další? Tak je jasný, že každá energie je vedená od někud někam. Uhum. A za nějakým účelem. A ten účel musí člověk vědět opravdu naprosto přesně. A nejde to vymyslet, je to prostě o naladění. A to naladění vzniká už v prapůvodním uh, záměru, kdy člověk něco dělá, nebo bytost něco dělá s nějakou myšlenkou. Podle toho se to směřuje. Nemá cenu jmenovat, že je to vlastně napojené na nějakou planetu a na nějaký systém. Dříve tomu tak bylo, protože na Sýriu byly určitý vysílače, který vlastně na tu planetu Zemi vysílali. Jenže v současnosti dochází k transformaci lidstva a vlastně planety, které dřív sloužily k určitému k určitým vlastnostem vlastně na zemi, co měli určovat, tak se v podstatě odpojili. A odpojili se proto, protože tady dochází k obrovské změně. A v podstatě se to napojilo přímo na centrální galaktický systém. Ale i ten byl dřív v antivesmíru. A nyní už dochází k tomu, že <coughs> Lidi se nemůžou napojovat na věci a na místa, ale na srdce, to znamená na pána Boha. Takže už nebudeme využívat nějakých Čili na, podstatě, lásku, na lásku. Ano, no, mm -hmm. Takže už nebudeme využívat nějakých prostě jakoby věcí, a dejme tomu přístroju, aby jsme v podstatě byli zdraví, živí a tak dále. Protože lidi by se měli už začít zaměřovat na ten duchovní svět. A nedávat takový uh, důraz na ten vnější svět, na tělo, na, na věci a tak dál. Protože to stejně pozbývá uh, platnosti, protože to už je minulost. Jo? To, co si tvoříme do budoucnosti, je právě teď a tady. A skrze tou myšlenkou, skrze těma hlavně pocitama, emocema, uh, to je to, co nás bude chránit. Naše pozitivní myšlení a v podstatě stvořitelská energie. Ono... Lidi chtějí pořád nějaké ochrany, nějak zdraví a tak dále, ale... kdyby začali třeba dávat a vidět krásu v tom duchovním světě, tak se jim to hnedka vrátí zpátky. Jo? To znamená, když třeba někdo trpí a je nemocný, tak k tomu nepotřebuje nic vnějšího. Ale stačí si začít užívat den a hlavně děkovat svým stvořiteli, který ho stvořil. Záleží, v jakém stadiu je ta nemoc, že někdy opravdu potřebuje pomoc, protože se sám si neumí pomoct. No, ale každý člověk má napsáno, kdy odejde do jiného světa, kdy už tady ta vlastně duše už nemá co dělat a vlastně odchází. Takže odchází prostě klasickou smrtí. Ale samozřejmě lidi, co nás poslouchají a chtějí na sobě duchovně pracovat, tak musí zvyšovat frekvence, vibrace, aby v podstatě měli ten ráj na zemi. A když by se ti zeptali, jak mám zvyšovat své frekvence, jak to mám dělat, většina lidí vůbec neví, jak to má dělat. Mm -hmm. Já to vždycky dělám na příkladu svojím. Takže zaměřovat se v každém člověku na to krásný, protože každý člověk je v podstatě boží, boží tvor. A když vidím krásu v těch ostatních bytostech, tak se mi to hned vrací. A ta láska je nekonečná a ona nic nechce a ona nic nepotřebuje a nezávidí. Takže... Člověk má opravdu hned krásný pocit, který se mu stonásobně vrátí. Takže nedávat tam vůbec ego ani nějaké chtění, protože to je pást. Čili znamená to, že zvyšovat frekvence rovná se vysí, dávat lásku, vysílat ze sebe pozitivní energii. Prostě. Určitě, přidávat lásku týklásku pravdivace. Mm -hmm. Tím se dozvládáme nás, tím se ochráníme, protože se nám vlastně otvírá úplně jiný pole vědomí a v podstatě to je to nej, největší pole, který vlastně tvoří tady na světě. Jo? To je v podstatě paprsek lásky, když každý si vzpomene, že je stvořen s nějakým stvořitelem, naším stvořitelem v podstatě dneska už můžeme říct pánem Ježíšem Kristem, pánem Bohem, to je jedna atatáž bytost, protože pán Ježíš Kristus se vrátil k pánu Bohu, tak v podstatě on neustále navyprovává lidi přes tu jeho nekonečnou lásku a chce jim pomoct. Zní to jako fikce, ale ať si to každý vyzkouší na sobě, že to funguje. Ono těch bytostí, které se teď snaží eh, planetě pomoci, je mnohem víc. Jsou mm -hmm. to archanděle, jsou to trůnové, serafíni a tak dále. Mm -hmm. Jsou to i mimozemšťané. Mm -hmm. Právě ty třeba ze a právě ti z Orionu. Mm -hmm. A hlavně z hlavně Ano, protože tady mají nejvyšší výsadku, čili mm -hmm. nejvyšší počet eh, inkarnací. Mm -hmm. eh, jak jsou teď na tom daleko? V jaké fázi to teď vypadá v rámci pomoci planetě lidstvu? Tak, já asi začnu zase od toho základu. Duchovní svět má obrovskou sféru a hierarchii, která samozřejmě jde od nejnižších pekel po nejvyššího, Pána Boha. A za Pánem Bohem jsou právě ti serafíni, archanděle, andělé, mistři a tak dále, až po po nejnižší stvoření. Ale tady v tom našem systému na planetě je převrácený systém. Takže do téhle doby vlastně tady vítězil a vítězí negativní stav, to znamená vládní strany, nejbohatší lidé, a to jsou v podstatě největší lháři a zloději. Takže těm se vzdává lho, hold, ale to je proto, protože za nimi stojí pseudotvůrci, kteří vzali pravý ráj a obrátili ho Vlastně naopak, na ruby. V to, co sami žijou, čili to peklo. No, no, no. Ta hmota. Tak a... Temná. V podstatě je to tak, že teď se ten uh, duchovní svět, ta v podstatě se prožívá se transformace, už čistí, ta, to peklo už se čistí, ale na planetě Zemi ještě to vypadá, že to jako opravdu doznívá. Takže se plánují e, vlastně různé nemoci, jako vždycky, <laughs> různé vakcíny a tak dále, jako vždycky. A není to žádná velká změna, prostě jenom ten systém už jako vylí, vylízá na povrch, takže je to vidět. Doposavat to bylo úplně to stejný, ale ještě pár procent zbývá, aby to dosáhlo úplného vrcholu. Ale jak říkám, čím hůř, tím líp, protože právě se to má překlopit. Aby mohl nastat právě ten, ten zrod toho nového světa, toho ráje. Prostě musí to dojít do nejhorší fáze. Ale e, duchovní lidé se budou mít líp a ti lidé, kteří nevěří na pána Boha, nevěří na duchovní lásku, mm -hmm. tak ty se nebudou mít moc dobře. Takže nůžky se rozevírají a. Teď to bude docházet k tomu, že je plánováno i očipování obyvatel. Takže lidi už mají dneska mobily, mají všechny možné vlastně aplikace a oni si to budou chtít dát do jednoho. Jo, takže třeba půjde čip pod kůži a tak dále. A to už není žádný velký rozdíl, to už jenom prostě budou mít takový ten svůj klid a stav, je, že mají všechno pohromadě, ale to je jenom iluze, protože za zdánlivou, za vlastně, zdánlivým klidem a iluzí se nachází vlastně v podstatě pekelná, pekalná hra. Ta se dohrává a už zbývá jenom pár procent, aby se vlastně překlopil hmm. tenhle ten svět. No. Já věřím, že pokud by k tomu mělo dojít, tak, tak se lidi je zbouří. Zbouří, ale někdo to chce, takže budeš jim dopřáno. k ním, tak... Dopřáno A v podstatě duchovní lidé, kteří se obracejí právě na Pána Boha, na ten duchovní svět a hlavně na lásku, tak těch se to netýká. Přesně tak. A ty následují. A je nás čím dál víc viď? Uh -huh. Myslím se, že určitě 10 obyvatel bude pod ochranou svých pozitivních emocí a Pána Boha, takže se nemusí něčeho bát, protože ti, kteří. Uh, Holdují tomuhle systému, tak jim bude dopřáno a zpátky stejně jako dojdou k tomu Pánu Bohu. Je to jenom obklika. Čili to tření těch dvou stran, těch dvou sil vrcholí, to přetahování o moc, v podstatě vrcholí, tak ona tady bojuje jenom jedna strana, ta druhá jde dopředu a, a dělá, co má dělat. Já vím, že je moc těžké říct časově, kdy tohle konečně se překlopí. A všichni se na to nesmírně těšíme, protože už toho máme taky dost. Mm -hmm. Ty tlaky jsou na nás obrovský a hodně špatně se s tím žije. Máš ty nějakou informaci konkrétnější? V podstatě, co se týká těch pekel, tak už je téměř vše vyčištěno, takže duchovní bytosti cítí obrovský klid na duši. A ti lidé, kteří věří na pozemský život, na materiální život, tak tím se bohužel bude přetěžovat teďka. Takže je to v podstatě v rámci toho duchovního stavu v pořádku všechno. Je to podle plánu. Takže já určitě za mě vidím, že všechno jde dobrým směrem. A myslím, že to spousta lidí cítí, že se, že se jim ulevilo. Že opravdu už ten uh, pozitivní stav vyhrál. Ale jako vždycky, ve hmotě to má docela pozdější dojezd, takže ve hmotě, jo? většinou s prodlevou roku mm -hmm. dva a někdy i více. Já vidím právě za oponu, takže už je to dobrý. <laughs> ale uh, ti lidé, kteří vlastně doteďka nepracovali na sobě a na svém duchovním poznání, tak ty to budou mít opravdu těžší, ale jenom na chvilku. Pak začnou na sobě pracovat, a tak dále. Takže A ti, kteří to nedokáží na sobě pracovat, čili jsou tak na tom špatně, že to určitě odmítá jakoukoliv cestu ke světlu? Neodmítá, ale bude každému ukázáno, co je pravda Boží a co je vlastně negativní stav, a každý se bude mít právo rozhodnout sám. A když se rozhodnou pro tu, pro tu druhou variantu? Tak na nějakou chvilku budou v tom negativním světě. Ale pro každého ta časovost bude mít úplně jiný rozměr. Takže pro někoho to bude tisíce let a pro někoho to bude pět minut. Mm -hmm. Já si myslím, že každý má svůj vnitřní svět, kterým se řídí a v podstatě každý na jiném evolučním stupínku. Takže určitě se dostanou zase zpátky ke stvořiteli. Moc hezky se to poslouchá a moc se těším, až to bude i realitou tady v tom našem reálním světě. Protože to je to, na co celou dobu čekáme, těšíme se a na čem pracujeme celou dobu. Co bys tak mohla divákům doporučit, aby situaci minimálně u sebe v rodině nějakým způsobem sklidnili, mm -hmm. zmírnili, protože všude je to takový velmi napětý a náročný. Tak spousta lidí, kteří nás poslouchají, tak vědí, že každá Každá situace, každý rozhovor se v podstatě hlídá. Hlídá se i z vyšších světů a já jsem moc ráda, že tady můžu pomáhat a pomoc. A lidi dostanou přes tohoto poselství v podstatě léčivé energie, které je zase posunou dál. A můžu poradit, aby lidi sdíleli s partnery se svými partnery, protože to je opravdu v dnešním životě nejdůležitější. Strasti, bolesti i tu lásku a byli spolu, protože opravdu to je největší opora tady na zemi. A od toho se odvíjí v podstatě všecko. Lidé si musí vážit svoji jedinečnosti, že jsou stvořeni k obrazu božímu a na to myslet, protože každý člověk je jedinečný nějakýma svýma schopnostma. Určitě je důležité, aby se emočně ladili na svého stvořitele, protože každý má svého stvořitele jenom ve svém srdíčku a svými myšlenkami vlastně potvrzuje toho stvořitele. A když se naladí právě na tento prostor, na prostor svého srdce, tak je to ve shodě se, se svým stvořitelem a okamžitě může tvořit vlastně ve svém životě a hned se mu to zhmotňuje. Dneska vlastně čas se zrychluje. To víme všichni. Ani si to nemusíme potvrzovat. Našla se svíčka nějaká na 24 hodin na půdě. Nějaká stará svíčka a hořela už jenom 16 hodin. Takže dřív třeba časovou osu vymýšleli májové, propočítávali a od té doby to nikdo nepropočítával. Jo? Takže teď už v podstatě ten čas víme, že se zrychluje, takže šrouby Nemůže se utahují. A takový malinký je to důkaz, tohle jo. Takže okamžitě se plní vlastně emoční naladění, v podstatě myšlenka člověka, když vlastně je to veliká emoce, tak se to hnedka zhmotní, takže opravdu hodně lidí má dneska tohle tvořivý v sobě, takže by na to měli dbát a být ve shodě s těma duchovníma zákonama a stvořitelem a hlavně směřovat k lásce, dobru a pomoci ostatním lidem. A bude si jim to okamžitě vracet. Protože když budou v souladu s tím svým plánem, to znamená se svýma pocitama a s tím srdíčkem, tak budou mít zpátky hned tu prosperitu, tu lásku a všechno. Nezdá se to třeba hned, ale až druhý den. Dneska už je to opravdu takhle rychle. Ale Pán Boh určitě každému posílá tu boží sílu, aby ji měl. Takže když se napojí člověk vlastně na ten paprsek boží lásky, tak dostane obrovskou sílu, která je nepředstavitelná a udělá tolik práce, o které se mu ani nesnilo. Že u Pána Boha je možný všechno. Takže je dobrý, aby lidi, teď, kteří nás poslouchají, aby tady opravdu tvořili nebe na zemi, ten ráj, pomocí krásné architektury, pomocí krásných přírodních tvarů a v jednoduchosti krása. Takže v podstatě já tohle to vidím v, nejdřív v tom jasno vidném poli a potom se to zmotňuje. Takže kdokoliv si cokoliv představí krásného, tak to může i stvořit, protože je mu to dáno. Už rovnou, když už si to představí, tak už to bude. Určitě dobrý je hodně se očisťovat a detoxikovat svoji mm -hmm. energii a myšlenky. Mm -hmm. Takže to vždycky na to myslet, protože prostě jsme v negativním, zatím ještě v negativním stavu a musí na to každý myslet, aby v podstatě byl čistý kanál. Jo? Čistý průchod těch informací a pak to jde dobře. No, no, to není jednoduché opravdu rozpustit všechny ty bloky a programy, které v sobě máme, a, a být opravdu čistým kanálem, ale je důležité na tom pracovat a, a vydržet až do konce, vidíte. Mm -hmm. I to trpěli po sám ze sebou. Hm. Určitě, když člověk chce, tak je mu pomoženo. Tak dojde k nějakému příteli, který mu pomůže. Když opravdu uh, už si jenom pomyslí tu myšlenku, že mu bude pomoženo, tak mu je pomoženo. Protože všechno si tady tvoříme samé na zemi. A jsme tady, odraze, náš svět je náš odraz. Jo? To je hra. To je v podstatě hra, aby se zobrazil na těch zkušenostech ten, ten svět, který jsme si vybudovali. A když člověk bude vlastně v souladu se svými pocitami, dělat vlastně venku ty, ty, kroky, o kterých si myslí, že má dělat a které jsou dobrý, tak to se mu bude dařit. Když bude člověk proti sobě a bude dělat jenom, co mu kdo ostatní řekne, tak se mu nikdy dařit nebude, i když to bude sebe, sebe lepší, sebe krásnějící, vypadající třeba profese. Nikdy ten člověk nebude šťastný. A když udělá to, co v srdci cítí, tak mu bude okamžitě dáno. Hmm. Já věřím tomu, že tam všichni dojdeme. <laughs> že budeme opravdu sami sebou a budeme tvořit ze srdce a myslet srdcem. Mm -hmm. Jary, jak je teď na tom příroda? Ty si hodně přírodě miluješ přírodu. V jakým fázi teď je ta s přírodou? Hodně se zabírá příroda, hodně dostala rámu v rámci kůrovce a tak dále. Prostě, mm -hmm. jak je teď na tom? V podstatě teď to vypadá, že je na tom blbě mm -hmm. a vypadá to nejhůř. Ale co cítím v těch duchovních světech, tak vyzařuje nádherné energie. Protože říkám, ten duchovní svět už se vyčistil. Ta pekla už jsou poměrně dost vyčištěná. Takže odvádějí se vlastně z přírody elementární bytosti, které už tam neslouží. A příroda se obnovuje. Takže to je jenom kabátek, který prostě zase obroste a tak dál. Ale to, co je pod tím, to je vlastně duchovní obrovská bytost, která ví moc dobře, kdo po ní šlapé, co kdo dělá a každý mu pomůže, kdo jí pomáhá taky. A hlavně opravdu ta příroda není ani tak zatížená odpadkama a chemií jako lidskýma myšlenkama. Protože to je zase duchovní podstata. Ty věci člověk se nevyléčí pomocí nějakého preparátu, člověk se vyléčí pomocí lásky a štění mm, k životu. To pomocí ducha. Protože duch tady určuje, kdo kdy, jak tady dlouho bude a v podstatě, <laughs> jak se mu bude dařit. No? A jenom na člověku, aby vlastně šel v souladu s tou krásou, láskou a harmonií. A kdo si, kdo si myslí, že jenom vlastně ten materiální a povrchní život bude určovat to, co bude zažívat, tak to je, to je opravdu minulost, která na nějakou dobu zvítězila, ale už to nebude mít platnost do budoucna. Ještě chvilku někdo tomu nebude věřit, ale brzo tak ty slova dojdou k pravdě. Jari, a jak se má naše česká kotlina? No tak vypadá to tu dost těžce energeticky a duchovně, ale v podstatě, jak je řečeno v Bibli, ti poslední budou první a ti první budou poslední, tak se vlastně nezdáme, jako kdyby jsme byli nějaký excelentní, úžasný národ. Ale v podstatě skutečně naše Česká republika leží na vlastně, na duchovní čakře, na srdíčku celého světa. Vlastně jsme v srdci Evropy a odsud působíme na celý svět. Takže lidi, kteří jsou ti nejnuznější, nejnuznější, ty nejchudší lidé, tak v podstatě opravdu jsou to ty největší duchovní bytosti, které, které na planetě chodí. Nedokáže to nikdo pořádně poznat, ale ten duchovní svět je tak zařízený a chráněný, aby vlastně v podstatě jednou, až dojde vlastně k úplné transformaci lidstva, aby vlastně ta, ta republika mm. uh, jednou opravdu zkvétala. Takže myslím, je chráněná jsi... tím. To na jednu stranu jsme velmi chráněný, no. na druhou stranu dostáváme dost zabrat. Minulý rok jsme dostali, myslím, že extra zabrat. Když to srovnám s ostatní Evropou, tak nám naložili dost. Mm -hmm. Jak to vidíš ty? No já si myslím, Ale myslím, že zase to úžasně očistilo. Že funguje to oddělování zrna od plev, mm -hmm. takže to je ten důvod hlavní. No, takže v podstatě čeští vlastně, čeští vlastenci jsou ty nejsilnější duchovní bytosti na celém světě. A vlastně český národ a český jazyk bude jednou ještě oslavovaný. Hmm. Tak jo. A teď mi řekni něco z tvého soukromého nebo pracovního života. Co plánuješ dál? Nebo jak, jak se teď na tom? Určitě jsi měla teď rok pauzu a hodně si měla čas na další projekty a plány. Určitě. Tak já si myslím, že tady bude důležitý združovat vlastně lidi, kteří jsou právě duchovně zaměření a budou se chtít vidět a združovat, takže vymyslíme prostor, kde bychom se mohli scházet, a vidím to někde v Praze. A to bude jenom pod tvou záštitou, nebo je vás víc žen, nebo mužů, kteří mají hodně ženského principu v sobě? Dáme prostor komukoliv, kdo bude mít ten duchovní potenciál, tak bude do tohoto projektu. Mm -hmm. Takže není to jenom moje zásluha, je to zásluha v podstatě duchovních bytostí a Boží rodiny, která se objeví. <laughs> to se už těšíme moc. Takže teď, teď to vzniká prav, a tak za půl roku, uh -huh. na podzim. To tak vidíme. Na podzim. Budeme uh -huh. se těšit. Díky. A češ něco vzkázat divákům na závěr? Určitě lidi, aby na sobě pracovali a nevzdávali se, protože ten duchovní svět skutečně vyhrál. Takže tady už je jenom dohra, která uh, bude chvilku trvat, ale už to bude dobrý. To se dobře poslouchá. <laughs> A bude to Co tak. tak? Mhm. Jasně, že bude se dít. Děje se. Děkujeme. Tak moc stiku.